36, to je startovní číslo, který má na svém autě Pavel Vedra. Yeah.
dobře nabitá, to znamená Ačko až 1400, se stala kozistí Pavla Vedry a Luboše Gešvindra mladšího. Já si myslím, že tahle dvojice si už takovýhle úspěch taky zasloužila. Pavle, gratulace k výsledku, jak to vypadalo z vašeho pohledu? Ta třída vypadala a se vyvíjela průběžně během celého dne úplně jinak, ale... No, Robert Čelenka nám chtěl oplatit i kopnou, takže začal dost ostra, jel tady už po xkráté, takže neznalost tratí si vybrala svý a teď bohužel na předposlední RZ-tě tím, že i Luboš i já jezdíme, tak jsme blbě najeli do časovky a vyfasovali 3 minuty. No ale navíc se to nic nezměnilo. No ne, ale jako škoda to absolutního, že jsme třeba 20 míst posunuli. Takže Mladka, posádka líží, další posádka.